Zdravím vás u dalšího dílu Flankerova IT Kultku a dneska tady máme nejextrémnější základní desku pro chipset X99 Republic of Gamers Rampage 5 Extreme. Tadyhle vlastně po své levé straně jsem ponechal takovýto základní příslušenství. Máme tady celkem 10 SATA kabelů, manuál, tadyhle vlastně polepky na SATA kabely, visačku na dveře, klasický zadní krytku na výstupy. Potom tu máme, jak jsme viděli minule u základní desky X99 Deluxe, Wi-Fi vlastně anténku. A ta má celkem 3 integrované antény, takže by měl být signál malinko silnější. Máme tady propojení pro OC panel, nebo případně ROG front base panel. Termočidla. Propojku AMD Crossfire. SLI propojku, potom propojku pro 3 NVIDIA grafiky a nebo dokonce pro 4 NVIDIA grafiky. A pochopitelně nechybí instalační DVD. Bonusem dalšího příslušenství je takzvaný OC panel. Ten vidíme zde. A buď ho můžeme mít v základní pozici, to znamená, překlopíme tak vlastně display a máme k tomu takovou tu redukci do 525 pozice. A vlastně teď jsem tam dal nepřesně křivě trošku a vlastně tam jen takhle zastrčíme. Tak to vlastně to pak vypadá v základním stavu, zapojíme to do desky a slouží nám to na jednoduché taktování a nebo na přehled otáček ventilátoru. Větší experti, kteří si budou hrát s dusíkem, tak to vlastně využijí v pozici se stojánkem. Já tady postavím takto naopak, ať to jenom drží zase zpátky. A můžeme si vlastně ještě ukázat, že pokud vysuneme tadyhle tu krytku, máme tady potom mody pro extrémní taktování, kdy tady je pomalý mod bootování. A máme tady přepínač pro pauzu takzvanou, kdy vlastně během taktování nějakého těžšího benchmarku nám se benchmark doslova fakticky pauzne a my můžeme dál schladit vlastně procesor nebo grafické karty. Pak to máme zapojení pro ventilátory a tadyhle potom z boku můžeme zapojit vlastně termočidlo, které nám potom zobrazuje stav vlastně teplot procesoru. Teďka se podíváme na samotnou základní desku. Základní deska Rampage 5 Extreme je vlastně, jak už jsem podotkl, vyloženě určená hardcore hráčům, kteří budou určitě zapojovat dvě a více grafik. Budou chtít taktovat, budou chtít si hrát s dusíkem, dosahovat světové rekordy. Už teďka mohu prozradit, že v den vydání vlastně Haswellu E, což bude vlastně teďka 29. srpna, tak bylo dosaženo zhruba 14 světových rekordů na desce Rampage 5 Extreme. A aby to vlastně měli ty overclockeri s dusíkem jednodušší a nemuseli marně schánět zase nový rozteče vlastně pro svoje takzvané komíny, tak je takováhle věcička. Ta nazývá se X-socket a znamená to to, že odmontujeme původní socket, hodíme tam tuto redukci a otevřil se nám vlastně původní rozteče na současné vlastně komíny. Myslím, že ta rozteče na 1366 socket. Samotná základní deska je zajímavá více než z několika důvodů. Začneme klasickým popisem napájení, to je osmifázové, plně digitální. MOSFET a driver byl integrován do jednoho pouzdra, tudíž menší vyzařování, lepší elektronické vlastnosti. Kontakt mezi vlastně procesorovým napájením je teďka přímý, tak jak to známe u grafik, takže heatpipe není uprostřed vlastně toho pasivku, ale je přímo na spodku a je tam přímý kontakt na MOSFETy. To se potom vlastně tady rozvádí na ty zadní výstupy, tam už to jde přímo v tom chladiči, nejde to zase už napřímo, takže nám to nebude nějak zbytečně ohřívat vlastně okolí zadních výstupů. Na zadních výstupech máme, co nás jako první zaujme, spoustu USB 3 portů. Je jich tam, myslím, že se s dovolením podívám, 8 nebo 10.
10 USB portů, zase se můžeme podívat. Vidíme tady vlastně i zapojení pro Wi-Fi zařízení, anténku. 3 přímo teďka má vstupy a samozřejmě je tam integrovaný i Bluetooth modul verze 4.0. Základní desku můžeme osadit až 8 paměťovými sloty o celkové kapacitě 64 GB. Paměti podporují profily na 3200 MHz DDR4. Potom samozřejmě vidíme grafické sloty, ty jsou celkem 4. Ty primární červeně označené. Pokud zapojeme 2 karty, využijeme ten první a třetí červený slot. A pokud náhodou budete tak nadšení a zapojíte všechny karty, tak ty potom pracují s nejvyšším procesorem v režimu 16, 8, 8 a 8. Černý slot, ten vychází vlastně z jižního můstku a je 4-rychlostní. Další věci jsou potom zadní SATA konektory. Jak vidíme, těch tady je až 12. A nebo můžeme využít dvojici SATA Express konektorů, potom vlastně těch klasických SATA, které můžeme použít, by bylo 10. Další zajímavou věcí, kterou je tato základní deska zajímavá a výjimečná, tak je přímo tahle takzvaná OC zóna. Tam vidíme vlastně tlačítka pro start, reset. Máme tam měřící body napětí, máme tam takzvaný LN2 mod, to znamená profil, který nám ulehčí taktování s tekutým dusíkem, nebo spíš který zpřístupní profily pro taktování s tekutým dusíkem. Máme tam potom připínač vlastně na jednotlivé PC Express sloty. Dále tam máme pomalý mod bootování, to znamená, jak už jsem řekl možná nedávno, stačí vlastně nastavit cokoliv BIOSu pro ten procesor, on nám nabootuje na pomalý stav, to znamená na nejnižší vlastně svůj stupeň bez zátěže, takže třeba řekněme kolem 1600 MHz. A potom ve Windowsu tento přepínač dáme do původní polohy a frekvence nám raketově vystartuje nahoru na to, co jsme přímo nastavili v BIOSu. Co tam jsou další dvě nové tlačítka, je tam Safe Boot a Retry Boot, nebo Retry tlačítko, Safe tlačítko, Retry tlačítko, ne Boot, ale vlastně s Bootem to je přímo spojený, to jsou tyto černé a bílé. Desku už můžu vrátit. Každé tlačítko má svůj specifický význam, jsou si hodně podobné. Safe boot znamená to, že pokud vám během bootování nebo safe tlačítko post vlastně zamrzne, tak ho zmáčkneme a vlastně automaticky se deska jakoby vypne, zapne a naběhne nám prostě BIOS s bezpečným nastavením. Přesto vlastně zůstanou v BIOSu položky z minulého taktování původní, takže si můžeme přeupravit. Potom vlastně máme to Retry tlačítko, Retry Boot, a to je spjato s tím, že nastane úplně skoro stejná situace, jak jsem popisoval před chvílí, ale proces vlastně bootování nenastane v safe modu, ale nastane vlastně s tou hodnotou, kterou jsme nastavili BIOSu. Je to pro ty overclockery výborná věc, protože doposud to bylo tak, že pokud vám zamrzlo přímo jakoby bootování a nebo potom i proces ve Windowsech, museli jste, reset se většinou nechytl, start tlačítko se někdy může podařit, že ho podržíme, vypne se to, ale někdy se to taky nepodaří, takže jsme museli vypínat zdroj natvrdo. Díky tomuto tlačítku tyhle ty problémy odpadají a usnadní to hlavně čas všem nadšeným jako extrémním overclockerům. Takže vidíme, že deska je úplně perfektně vybavená pro extrémní taktování s dusíkem a já mohu přislíbit, že si to určitě někdy ukážeme. Na závěr bych chtěl ukázat ještě paměti, které používáme v našem pořadu běžně. Jsou to paměti od HyperX, tímto jim děkujeme, a tady vidíme i nové DDR4 HyperX Predator na 2400 MHz s časováním CL16. Doufám, že se vám Rampage 5 Extreme líbila a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Takže taktování, ahoj.